Dámy a pánové, naším dalším hostem je Sandra Silná. Dobrý večer. Dobrý večer. Sandra Silná je farářka. Ano. Jste se tady chtěli uvolňovat, tak jsem donesla pivo. Vy jste donesla pivo? Jo, to jsem uvařila, tak jsem donesla pivo. Že bychom si dali... A vy jste ho uvařila? Ano, teď ne, teda teď v mezičase, ale už... A jmenuje se to Kacířská myšlenka? Ano, přesně tak. Tohle jsme vařili s kamarádem zrovna. A tady je napsána jako značka Božinku. To je Božinku, to je značka Dobre. Mého mikropivovaru. Zatím farního máte, v kuchyni, v mojí kuchyni doma, už tam vařím pivo. Bychom říct, že jste farářka Československé církve Husický, ano. Že jo? Protože to by jinak ani nešlo. Nebo u řady jiných církví byste jaksi nemohla být ani farářka. Ale takže vy máte už malý pivovar doma. No, protože já studuju pivovarnictví a potřebuju trénovat, potřebuju se učit, tak si vařím v kuchyni na plotně, pivo zkouším. A vy pak používáte při mši třeba pivo? Ne, to ne. Na zdraví a... Ne, ale... Pane Bože, to je dobrý. Já jsem letos držela půst ještě tradiční, ale příští rok po vzoru belgických mnichů budu držet postní dobu tak, že budu pít pivo. Protože to mniši tak, jako mají. Oni mají. Skutečně v postní době... A to je nějaký sympatický řád. No, to je víc řádů. V Belgii, nějaký. Prostě, kde má vaření piva v klášterech tradici, tak mniši v postní době vlastně pijou jenom pivo. Ale měli bychom říct, jak vy jste se stala farářkou. To je u vás zajímavý, že jo? No, jak já jsem se... studovala úplně něco jiného původně. No, já jsem se stala farářkou velmi jako překvapivě i pro mě. Je to překvapení, protože já jsem... Co vás rozesmálo? Jak jste to tak hezky otevřel? No tak jako já jsem udělal jako mši malou takovou. Přece nebudu pít s farářkou jak nějaký lemták tady. No. Ne, já jsem původně šla studovat na Husickou teologickou fakultu judaistiku a psychosociální práci. Jo, psychosociální, protože, aha. Ano, protože mě zajímala hebrejština a ta psychosociální práce byla taková pojistka, kdybych se náhodou tím starým jazykem, písmem neuživila. No a jak jste se teda stala pak tou farářkou? No to bylo... Vy jste byla přece tady v Praze, v Břevnově? Já jsem studovala tu husickou, no to už jsem byla farářkou, ano. No tady jste byla, teď jste v Brně teď jsem v Brně. No ale ten, dobře, jak se tohle studovala a to rozhodnutí být farářkou? No to rozhodnutí, to vlastně, já si myslím, že to bylo takový zavolání na tu cestu stát se farářkou, protože já jsem ještě Husickou teologickou fakultu opouštěla při státnicích v podstatě vlastně nepokřtěná a vůbec jsem si nemyslela, že ze mě bude farářka ještě v tu dobu, ale je pravda, že během studií už jsem se seznámila s tím farářem. My jsme si během semináře, on mi dával překládat nějaký Husovy kázání do moderního jazyka a pak mi jednou říkal, jako kdyby si chtěla, tak přijeď prostě se podívat na faru, já tady tu seminární práci použiju. Na Husa. No je to dobrý. Je to dobrý. Trošku teplý, ale dobrý. No trošku teplý, ale je to dobrý. No nicméně tady ten můj pedagog... Já vím, teď to nejde, jo? No. Tady máme večírek. Pardon. Tak tady ten můj pedagog... Vám Simonka uvaří pivo. Aspoň... Ježiš. Jo. Aspoň ochutná. Jsme se. Aspoň no tak ochutná. Buďte mi čtyři, já vám naleju, ale to je strašný. Tak, taky... Páro, ty ses nezměnila. Tak. Děkujem. Kde je víc? No ještě, když jste nadávali, no. Tak na zdraví. Tak. Ne, na zdraví, to je farářka, tak něco vznešený. Na zdraví důležitý. Na Husa, nebo na spravedlnost. Pravda zvítězí. No tak ten můj pedagog, pro kterýho jsem překládala ta Husova kázání, tak mi říkal, je to pěkně udělaný ta práce, já to použiju v kázání.
Aha. A já jsem tak na něj koukala a říkám mu, a vy jste farář? Protože on chodil, on vypadal tak jako spíš takový rocker trošku, nebo takový prostě hippízák malinko. Říkám, vy jste farář? A on, jo, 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 tak se někdy přijďte podívat za mnou. Aha. Já jsem tam teda skutečně potom jela do Vlašimi, jezdila jsem tehdy ještě z Nymburka, z mýho rodiště, takže ve 4 ráno každou neděli jsem stávala, jela jsem, abych tam na 10. byla. A on mě prostě potom pokřtil, protože tam jsem se cítila dobře v tom sboru a říkala jsem si, když takovýhle člověk, se kterým se tak rozumím, je farář a my jsme se hodně potkali na hodně frontách jako názorově a tak, tak mě ta církev prostě začala být sympatická. Zase, jak to vypadá s tou husickou církví? Myslím, co věřící. Jsou tam nějaký? No, já můžu teďka mluvit momentálně tak jako za svůj okrsek. Za můj okrsek. No, mám na starosti největší brněnskou farnost a tam za ty 2 roky, co tam jsem, tak mi všichni říkají, že tam přibývají věřící. No je to možný, tak... Jako chodí tam lidi, i mladí lidi chodí. Chodí vlastně tím, že já teď studuju na Masarykově univerzitě. A vy pořád studujete, co děláte? Já pořád studuju. Já jsem, víte co, nedávno mě někdo říkal, ty jsi jak ta Jiřina Šiklová říká, jako prostě pořád trénovat tu paměť, až člověk pak padne do toho hrobu. No. A co teď studujete? No, já teď aktuálně studuju teda pivovarnictví dálkově na střední škole potravinářské. Tady ještě je šance, že s tím švihnete a budete mít pivovar. No to já chci mít pivovar, ale zároveň a bude se to jmenovat u farářky, že jo? Ne, já doufám, že se mi to povede propojit. Ale ne, promiňte, tak začala jsem se učit před 3 lety řemeslo, takže studuju pivovarnictví dálkově tady v Praze na Podskalské. A vy byste chtěla jako s tím pivem co? Já bych chtěla mít farní mikropivovar nebo mini pivovar. Farní mikropivovar. Mm-hmm, ano, přesně tak. Že byste si farnost, jak si vařila pivo? No. A prodávala ho, měla z toho příspěvek pro církev? Mm-hmm, jo. Mm-hmm. No, protože teď už. A proč je pivo zrovna? No, ono to má prostě v církvi tradici. Na co mešní tak, voda, nebo já nevím, svěcená voda? Je pravda, že tím přesunem na Moravu, že jsem se přiblížila i vinohradům, ale je taky pravda, že já pocházím z Nymburka a tam prostě postřižinský pivovar a mě asi ovlivnila ten stín toho pivovaru, tak... A teda tak, vy tohle zatím vaříte doma v kuchyni? Tohle vařím doma v kuchyni. V jako sama to vaříte? Malým, no tak tohle zrovna jsme vařili s kamarádem. Teď máme jakoby, teď vařím někdy sama, někdy s tím kamarádem, s tím Vojtou. Tak vy máte tolik zájmů, že vlastně nejste schopná to všechno ani obsloužit, ne? Což vás je pravda, že to nedělám všechno asi dokonale. Ani si na sebe nekladu tu podmínku dělat to všechno perfektně, ale dělám to se srdcem a s láskou, ze srdce a s láskou a baví mě to. A jak jsem říkala, ještě je to hodně daný tím, že mám synka, který je v pohodě, je bezproblémový dítě. Hodně zvídavý, taky účastní se mnou spousty aktivit, můžu ho sebou vzít bez problému do školy, což je velký benefit. Takže já si vlastně v tuhle chvíli, jak můžu dovolit takhle to kombinovat všechno. A tím, že ta farářská profese nebo to poslání je hodně, pracujete s lidma, takže to není úplně práce od pondělka do pátku a od do, ale vesměs jsem s lidma, když potřebujou a je to variabilní. Takže já i díky tomu vlastně můžu takhle studovat třeba teďka 2 školy nebo tu jednu dálkově. Já takhle, já nemůžu studovat nic, jak jsem se napil toho piva a svítí mě to světlo, tak já naopak budu muset končit. Jo. Jsem jako malinko, jako je mi dobře, no, jsem úplně klidňoučkej. No. Ale je možný, že se budu muset natáhnout na chvilku, jo. To vy nemáte. No, ale ještě, jak jste se ptal ještě s tím pivem, tak já vlastně teď jsem omezená, jednak jako domácí vaření piva podlíhá nějakým zákonům taky. No, dobře. Taky uzvednu vlastně jenom 20-litrový hrnec na plotnu, takže musím se řídit tím, kolik vlastně uzvednu. Zvednete, no. Jo. Já jsem to řemeslo taky volila z toho důvodu, že jsem si říkala, když je odluka církví od státu, nebo byla v tom roce 2013, a to byla zhruba doba, jednak to byl rok, kdy se mi narodil syn, a byl to rok, kdy jsem teda hodně promýšlela to řemeslo, tu školu, co třeba potom, když on malinko povyroste, tak co bych se mohla učit. Tak jsem si nakonec zvolila to pivovarnictví s tím, že pokud se to podaří mi dostudovat, já mám ještě rok a půl do maturity teďka, takže by to opravdu... Jako tam se pak maturuje z ležáku třeba? Tam se maturuje, praktická maturita je z analytické chemie, z mikrobiologie a z technologie. Aha. A myslím si, že asi, protože už jednu maturitu mám, takže doufám, že z matematiky a z češtiny maturovat. Ale vy budete mít maturit ještě. No ale tak je to obdivuhodný, protože není nic hezčího, než zvládnout tolik poznání. Tom tedy já nevím, jestli ho zvládám, já ho nějakým způsobem užívám. No, to je ještě lepší, než ho zvládnu, když ho umíte užít. No. Sandra Silná!
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně a teď Bára Basíková.